města Letohrad pan Petr Fiala a společně s ním půjde předávat předseda představenstva firmy Siliba Dolní Dobrouč pan Vlastimil Vacek. Převzít cenu. Než byl první na mistrovství České republiky v rychlostním závodě, má dvakrát vítězství na Českém poháru v rychlostním závodě a má třetí místo na Českém poháru ve vytrvalostním závodě. Opět si přišel... Tak to se vám určitě bude hodit, ty stále a věci, které tady máme. Děkuju. Potlesk pro čtyři od vysadky, když jsme vysadky vlastně čtyři téměř největší konáčky podávě Velmi Kušnoverovou, Pavla Jdrouška a Filipa Záveského a... Nikola Krátké, která tady není, ta je taky asi na mistrovství světa v Azerbajdžánu. Takže Nikola Krátká je karatistka za TS Spartak OSZ Letohrad. V roce 2011 získala 4 mistrovské tituly ve všech možných juniorských kategoriích. Má 2. místo na mistrovství České republiky, 8. místo na mistrovství světa, 1. místo na Silesia Cupu, má tam 1. místo na Ostrava Grand Prix, na mistrovství České republiky Masters, na Grand Prix Kumite do 60 kg. Tak ještě jedna krátká otázka, abychom se dozvěděli něco nejen o New Yorku, ale také pátkrát. Tak jaká byla taková nejkurióznější příhoda z toho minulého roku? No tak já nejsem jenom u dobrovolných hasičů, ale já jsem i příslušníkem hasičského záchranného sboru v Ústí nad Orlicí. No a co se týče těch kuriozních... Vymedlaná cyklistkám rybník. No a pak tam byly další dvě cyklistky, které dělají sport profesionálně a za váma byly ty mnohé cyklistky, které dělají sport profesionálně, takže co vám říkali? Které ty za vámi? Co na vás volali, když jste už dělat dodáli? Tak ona to byla časovka, takže tam nebylo... Když jste předjížděla, co vám říkali? Večer, já bych chtěl omluvit Roberta, který je na vysokohorském soustředění ve Švýcarsku, protože teďka právě mu vrcholí příprava na jarní sezónu, kdy chce zkusit zaběhnout limit na olympijské hry v maratonu. Budeme mu držet palce, vy ji trénujete nebo... Podílím se na trénink.